Ještě před začátkem videa bych vás chtěla upozornit na to, že mám teď nový merch v Robloxu a najdete ho jako Makouškovy krtečkovské kalhotky. Budu moc ráda, když si ho koupíte a sejdeme se s ním společně na streamu. A teď už zpátky k videu. A já jsem Maki a vítám vás dneska se u Robloxu. Dneska tady máme zase Freedom Facility s Vendou. Čus! A hráli jsme teďka jsme natáčeli s Kvendovi, takže se určitě pak koukněte a nejsem Beast a Venda taky ne, takže super. Sakra. A mám počítač. Já chci být Beast, Maki. Nesmíš být Beast. Jo a mimochodem jsem zrovna Vendo u té bílé místnosti, kterou nevíme na co je. Jo, tak spr. Takže můžete napsat do komentářů, jestli nevíte k čemu je. Docela by nás to zajímalo právě. Jo. Ne! Ona je u tebe, co? Jo! Nebo on, ona? On? Co? Ne, on zrovna použil tu rychlost, ježišmarja. Jaj, to bych nechtěla. To je trotl vážně, hej. Jinak jsme strašně rádi, že se vám líbí Freedom Facility a pokaždý píšete vyjde nový video s Vendou Freedom Facility. Ano, vyjde. Maki, pojď mi pomoct. No. Ale no tak. On pro tebe někdo dojdem. Jak já chci dodělat počítač. Hele. Já chci dodělat počítač. Ale no tak. Už mi chybí fakt jenom kousek. No a mě za chviličku chybět kousek, od toho, než umřu. To stihnu. A pak jenom. No. Sorry. No tak, už mám polovinu hápek jenom. Ježiš, no jo, tak už jdu. Prosím. A kde seš? No, asi daleko. Doufám, že ne. Prosím. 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 Já už pro tebe jdu. Ahoj, tak jdem. Já mám počítač tady rozdělaný, jo? Tak já jdu za tebou. Sem, jo? Ještě takový tajný chodby tady. Ale našla jsem jí. OK, to máme. Paráda. Ježiš, on zajel všechny? Jej. Běž já jdu doleva. OK. Fakt jako musím... Yeah! Já se zasekla. Maki, on mě... Mám dostal. Jo, sakra, já viděla Bísta. Právě, on jde za mnou! On mě fla... Děláte nějaký... srandu? Nějaký profík, nebo já nevím. Ty hrozný, on to evidentně hraje furt. Já jdu teďka pro toho kluka. A doufám, že to stihnu. No, ale mi už potom nestihneš, já umřu, hej, já umrznu. Já ho slyším. Hora, tudu. Jsem nahoře, jsem takhle na takových... Kde seš? Jak jsou ty schody nahoru, tak veprostřed, no. Jo, veprostřed nahoře. No, ale já umřu. Já fakt jdu rychle. To mě ne, to nedáš, Maki, kaši na to, běž hackovat. Už mě fláklo. Aha. Smula. Nevadí, aha. Tato hra se nám tak trochu asi nepovedla. Tržičku nějaká. Nemáte umírat, musím no. Říct Nick Gamer? Jo. 02. Dobře ty. Je opravdu dobrý. Jako fakt dobrý, no a už flakli tu holku, takže smůla, nevadí snad. A jsem zrovna v kině. Koukám. Doufám, že příští hra bude lepší. Koukám, jak tam Maki má šlape těma nohama. Šlapu nohama. Tam šlapej zelí, co? Ne, jedu na kole. Aha. Bez to je. OK, Lucie taky je, no a už fláknu to poslední. To víš, sakra, to byla hodně rychlá hra. Ježiši. Nevadí, snad příští bude lepší. Viď? Já. Tak jo, uvidíme se u další hry, protože teďka s kapem. Máme tady druhou hru a Benda zase není Beast. Sakra. Což je dobře. Není. To je to nejhorší, co tě může potkat. Ale houby, ale nemám počítač. Máš být polichocena. Mám být polichocena, že nejsi Beast, nebo že... Že tě můžu honit. Co? Co? No. Nechápu. Normálka, ne? Ne. Škoda. Je, Maki, pojď za mnou. Vrát se. Jo, ahoj. Jsem si to jako obešla. Já jsem myslel, že si pášla jakoby rovně, víš, že si ani nevlezla. Ne, já jsem nechtěla jít k tobě, ale pak jsem se teda rozhodla, cože? Že jak nechtěla jít ke mně? A ty se divíš, že jsem k tobě nechtěla? No, divím, no. To nemáš. Máme to. Máme to, paráda. Super, jdem najít další komp. Otvírej.
Jak jako otvírají. To bych nemohl, kdybys mi to zavřela před ksichtem. Je, máme další. Je, tak jdem. Vidíš, jako má podprd ten kluk? Jo, jo, tak... Wow, dost deep, no. Podprda, no. Zajímavá. Takže jaký bych si možná mohl vzít podprdu, co? Podprdu bys chtěl, jak to, že už nemáš holuba? Já jsem si ho zapomněl vzít. Jsi se zapomněl vzít, jo. A tak pro tvé polichocení na poslední hru... Ne, tady počítač si... není tentokrát. Na poslední hru bych si ho mohl vzít, jestli chceš. Ne, v cajku. Já to přežiju. Ale no tak, ty nechceš vrku. Já bych prošel. No, vidíš ho koukám, tam? Vidíš ho tady? Jo. Ne, nechoď za ním. On musel zavřít. Aha. To bylo zdvořilé zavření dveří. O. Ne. Ne. Hekuj, furt hekuj. Hekuj, Maki, hekuj, hekuj, hekuj. Hekuj. No. Jděte! Vypadněte! Vypadněte, ty byste to tam prostě museli zaseknout, že? Ale on šel pomalu, ne já. Sorry, Vendo. Sorry. Kam zdrháš? Od tebe pryč, nechci, aby mě chytl. Já chci se mě srandu? Ne. Já se tady plán dám jako ryba, ty odcházíš? Jo. Já jsem tě opustila právě. Maki! Sorry, Vendo. Maki! Sorry. Počkej, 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 možná mu zdrhnu. Nedá se svítit. Čau, mě se. Já jsem mu zdrhnu. Oh. On si myslí, že jsem mu zdrhnu a nezdrhnu. Aj, jsem v okladě prošla. A neflakt je, ne? A jo, on ho dodělal, ten počítač. Super. Už, je už jenom jeden počítač. Taky si říkám teďko. Oh. No, tak možná jako... bychom mohli najít dveře. Tohle to byla celkem jednoduchá hra, musím říct. Jo, to teda. A, mám dveře. Poslední počítač nemáš ani. To nevadí, já na něj budu čekat. Já věřím, že mi ho někdo přinese. Počkej, možná nahoru, když zajdu, jestli tady nebude počítač? Tentokrát tady není žádný, jo, to je divný. Já tady taky nemám žádný. V blízkosti. Protože vím, že až bych odešla, tak bych už nevěděla, kde... Je, tady jste! Aha, my nemáme Ahoj. Vůbec počítač. Jaj. No nevadí, tak to jdem najít. To tady vůbec nic není. Ale já jdu někam doprostřed, třeba tady. Ne, tady ne, to jsou ty. Nahoře ve prostřed není, no, právě. Tam není, jo? Ne. A, sakra. Taky nic. Mám bílou místnost, ale počítač tady není. Tam vůbec ani se nespavnuje. Jo, tam jsem teďka byla. V té bílé místnosti se spavnuje počítač. V té bílé ne, ale to v té místnosti před. Ježiš, tady jsem už teďka po druhý. No. Po třetí vlastně. Maminko, pomoc! Ježiš za mnou. Já mám možná... Ne, to je zelený, tak nic. Ale nevadím. Tady teda nic nej, tady tu jsme šli předtím na začátku, Ježíš. Já furt chodím do kruhách. Tak mi to teda přijde, do kruha. Vážně jsi řekla do kruha? Jo. Řekla jsem to. A jsem na sebe co? Pyšná. Je mi to jasný. Třeba tady vůbec máš nic počítač? Není. Já opět vidím, že to bude jenom jedna blbá místnost, která bude mít počítač a my ji nemůžeme najít. Přesně, ale možná tak většinou bejvá, víš. Tyve, už jsem zase v té místnosti už po třetí asi. Já teda vůbec nemůžu nic najít, je to fakt divný, no. Teďka jsem v těch počítačích, kde jsme byli úplně na začátku. Je, on tu holku tady tahá. Kají to, taky běž zachránit, já hledám počítač. A on jí stojí, takže cajku, ona neumírá. Aha. Já nevím, jestli to, zase jsem tam, kde jsem byla. Bože. Tady jsme byli. No tak. Jo, tam jsem začínala. Tady počítač není. Tady jsme byli. No, on furt u ní stojí, možná? Dement, tyjo, to je kemper Mám hrozný. Počítač, ale nevím, jestli udělaný. Sakra je. Ale no tak. Bohužel je. Já tu si asi... Jo, zachránili jsme ji, dobrý. Pozor, Maki. Jo, cajku. Jak úplně už ostřílená nepe... Jo, v klidu, prosím tě. Prosím tě. Proč? Tu nic není. Vysvětli mi to. Já nevím, to udělali určitě na schvál. No se to spavnuje, samo o sobě, no. Ale blbě. Jo.
Mohly by být místnosti dva. Ta já už jsem byl asi po třetí. Jsi napodobně. Tady třeba taky počítač není vzadu, není. To je blbý. Tady je udělaný počítač. No, tady je ta místnost. No sláva. Počítač máš? On je zelený, boha. Můžeš mi to vysvětlit, proč? Mám počítač. Jo? Jo. A taková ta místnost, jak jsme hráli v minulém, jak máš ty dvě místnosti úplně stejný, jak jsi mě tam minule chytal. Fíha, já vůbec nevím. Jak jsem ti zdrhala z těch místností prostě. Jo. Tak to nevím kde. Nevadí, mám ho. Ne, on je tady beast. A má tu holku. A možná a ona mu zdrhla. Já možná asi vím, kde to je. Ne, není. On je tady přímo u mě beast. Utek ke mně. Já se pokusím tam jít, jenže já to musím najít. Což bude trošičku oříšek. A stojí přímo proti mně. Ale v celku ten kluk je úplně nějaký nemotornej. Ale se mě nechce zabít. Že já se tady dělám počítač a kouká na mě. A, super. A, jako vážně, já se tady dělám počítač. Ale on mě je, tady... ahoj. Mami. Ahoj. Dobrý. Já pojď za mnou. On ti otvírá dveře, ale... To je moc zas. Tak jdeme k tím dalším, jo? Mhm. Podle mě už je otvírá někdo, takže... Doufej v to. Ale no. Trošku mě naštvilo, já si najdu konečně počítač a on si ho někdo najde taky. A, hele. Hrozný. Otevřeli to, takže jdeme rychle utéct. Otíkej. Tajku. Tak jo, dobře, já to nebudu prožívat. Jsi tam poslední, no. Sakra. Sakra, to byla strašně dlouhá hra. Necháme si ještě jednu. Jo, dáme si ještě jednu. Jo, tak jo, máme tady další hru a Vende zase není beast. Ale no tak. To je tak super pocit, ale ne, tuhle mapu úplně nesnažíte, není vidět a sotva najdete počítač. Tohle to ale není fair, já jsem se zrovna teďko kontroloval a měl jsem 33% na to, že budu beast. A prostě počítač, nejsem. Mám počítač a mám počítač a jsem ve 100 dole. Já jsem v baráku, ani stej teda není. A někdo to zkazil. V pohodě. Takže, já jsem naštvaný, já chtěl být beast. Jseš naštvaný. Já jsem chtěl být beast. Smula. A tak víš co, u mě jsi byla beast a já u tebe nejsem, ty trapný. Ale za to já nemůžu. Já taky ne. Ale můžeš. A jak za to já můžu? Jsem to měl podplatit nebo co? Nevím, asi ti to moc nejde. A běžet zachránit. Protože mi to nejde, jasně. Tím, že mě to nezvolí, tak mi to nejde. No, aspoň mám počítač, že můžu aspoň hackovat. A kde je vůbec beast? Lucy. Ta, no, Lucie. Lucie a stojí u Gold Baby serumu. U čeho? No to je ten kluk. Jo, ona ho vzala. Zlatý dítě. Nevím, no. A budu mít počítač. Paráda. A mám ho jako první. Oh. Šikulka. Ale teďka plný houby vidím. Fakt to nemám ráda. Kouknu se i nahoru na stodolu, jestli tam něco nebude. Já si myslím, že možná bude tam většinou bejvá. No, tam právě někdy přesně, ale kam, jak se tam dostanu? Tudy? Jo, tudy. A ve stodole jsi to udělala, jo? Jo, ve stodole jsem to udělala. Takže paráda. A nahoře na stodole nic není. Jaj, škoda. A nic nevidím, prosím. Tak si rozsviť. Slyším bísta. No, já mám druhý počítač, takže paráda. Už jenom tři. Ježiš, já jsem k ní přišla úplně pod kudlu. Dvakrát mě už flákla. No, my jsme pokazili počítač, takže... Jo, ona mě jde stejně někam dát, takže v ceku máte často dodělat. Ok, no, máme už jenom dva. Jo. Já jsem skáčet do baráku. Jsem v baráku. A jsem v prvním patře u těch stolů, jestli víš. Je tam okno. Jsi trošku daleko teda, no tak já tě jdu zachránit. No, ne, ale... Gold by mě jde zachránit. Dobře, tak Cajku. Kašlu na tebe. Cajku. Já teda teďko jsem na baráku. Na baráku, nahoře na střeše, jo. Tak tam je jeden. Takže tak to tady rychle teďko udělám. Ona furt za mnou jde, sakra. Asi tě má ráda. Nyní.
Proto já za tebou nechodím, protože tě dát nemám. Jako kdyby mi to vadilo. Mám počítač. Super, já mám taky, takže v podstatě pak už můžeme hledat dveře. Jo. Takže já už v podstatě budu hledat dveře. Ona je tady. Tak si to tam s ní užij! Ne, dobrý, odešla. Dobrý, odešla. Tak, škoda. A ty jsi hrozná potvora. Škoda ty větší. A jo, ona někoho tamhle táhne. Škoda, že na tebe. Ona flákla dva, myslím, že to tak vypadalo. Jsem v polovině skoro. Já už to mám skoro, něčím tady furt skáčou ty Ečka. Jo, ty už to máš skoro. Jo, jsem hotovej. Já jdu najít nějaký ty dveře, já tu máme v suchu. Dej mi pomoc kluk z podprsenku nebo holka z podprsenku, nevím co to je. Mám dveře, taky ty velký vrata. No, jsou tam přímo naproti tobě. Jo, tak to dodělej, šup. Jo, už to bude mít. Ale to vidím, jak to máte. Ne, to byl ten kluk. Mám. Dobrý, já otvírám ty vrata. A tam ten kluk, Goldby. Gold no. Baby, pardon. No. On ho běží nebo to? My otvíráme ty druhý. Mám to. Tak ahoj. No a co ten kluk tamten, necháme ho tam? Vašku. Já nevím, ale já ho nevidím, jakože by byl chytlej. No není. Já se schválně podívám, on jde za váma. Jo. V cajku, on jde za váma. Jsi si tím jistý? Já ho totiž nevidím. Teďko jde do lesa. Do lesa? Co dělá v tom lese, hej? Beast, já musím utíkat. On jde za stodolou. Ale dobrý, když on to stihne, tak to má v cajku. Jo, ale on je u nás. No, ne. On se nechal chytit. Oh. A nevadí. Chudák. Nevadí. No nic, to bude asi vše. Doufám, že se vám to bude líbit, takže zanechejte like a určitě bude další díl Split Facility s Vendou, viď? Jo. Takže se mějte krásně a čus. Čus.